V pátek 7. června otevřel dveře 74. motorizovaný prapor v Bučovicích všem návštěvníkům, které zajímá výzbroj a služba v české armádě. Příchozí se mohli jednak seznámit s vybavením vojáků působících v místní posádce, ale i se spolupracujícími složkami působících ve městě. Útvar navštívili ve větší míře děti mateřských a základních škol přilehlých regionů, kterým byla tato akce především určena. Mohli se tak seznámit se zbraněmi, maskováním a mobilní technikou. Spolupracující složky pak byly zastoupeny psovody, státní, vojenskou a městskou policií a příslušníky hasičského záchranného systému. Nejvíce však zaujaly ukázky boje zblízka a bojové činnosti.